Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Tomáš Čupr. Tomáš Čupr, je mi potěšením, že jsme se tady takhle sešli. Já mám rád takový hosty, jako jste vy, kromě teda jaksi všech ostatních, že máme taky někoho z moderní technologie. Ale pan Tomáš Čupr, dalo by se říct, takový podnikatel nový doby, využívající především internetu, nebo hlavně internetu, nebo jenom internetu. Ale vytvořil takový obchod, na kterým já jsem i závislý už dneska. Moje stravování je víceméně používání vaší aplikace, a kterou asi lidi znají jako Dáme jídlo, že jo? Pak je taky ještě rohlík.cz, to jsou nákupy zase. A pak se účastníte ještě dalších takových, jsem koukal to s tím placením, že jo? No, slevy. Slevomat byl vlastně váš první takový projekt, že jo? A přitom je zajímavý, že vy jste ze Svitav nebo odkud? Svitavy, přesně tak. Svitavy, pak jste byl nějakou dobu v Británii, asi 5 let, nebo jak dlouho? V Sheffieldu 5 let jsem žil. 5 let? Tam jste dělal? Já jsem tam utek do Velké Británie. Vy jste tam utek ještě v komunismu? Ne, to ne, to ne. Já jsem studoval vysokou školu v Brně. A to mi moc nešlo. Kromě teda jiných věcí, které mi nešly. Jsem různě jako zkoušel brigády, ty mi taky nešly. Vždycky jste si ověřil, co vám nejde. Tak jsem jako pak zjistil, že už jako nemám kam jít, jo? Že už jako mě v tom Brně nikdo nechce. To tak... Brno je malinkatý, no. No. Tak jako zaplať pánbu za to, že jsme tenkrát jako vstoupili prostě do té Unie, že, jo? Že jsem mohl do jako Británie. Do té Británie, jo. A tam ještě mě neznali, tak tam mě chtěli. Jo. Tak... A tam jste začínal jako úplně od příležitostných? Úplně, nějaké... já jsem nejdřív balil oříšky, jo. Tak to bylo dobrý. Já mám takový super jako 6 hmat. Umím jako vzít 6 balíčků oříšku a dát je do krabice najednou. Jo, takový najednou. Jo. Jo, to je jako ty, co umějí nosit ty talíře a tak. To tak a jsem... tam jsem si jako chtěl vydělat, ale jako domů jsem si nic nedovezl, protože jsem tam objevil jako kouzlo levného oblečení. Takže já jsem, rodiče byli konečně rádi, že jo, syn se jako zmátořil, jo. Přijede z toho zahraničí, napakovaný, že jo. Ano. Já jsem dovez jako 4 tašky oblečení. No. To byl takový, co jste si přivez. No ale svetřík třeba. Nebo... No ale když jste se vracel, tak už jste krátce na to tady odevřel s tebou mat. To ne, to ne, to já jsem se vrátil jako poprvý, to jsem byl v těch oříškách. No a pak jsem se vrátil znova do Anglie, já jsem dal ještě druhý pokus té škole. Ale jako nechytli, to, se. Nechytli se, no. Nechytli takže se. Jste znovu takže odjel. Jsem znova odjel do Anglie a tam oříškárnu mezi tím zavřeli. Slyšeli, že se vracíte asi. No. A tak jsem nastoupil do továrny na mentolky. Aha. Jo. A to jsem taky balil mentolky, jo, takže mám taky 6 hmat, tak jako jo. To jste použil z těch oříšků. Oni tam jsou jako hrozně přísný. Jo. No. Ale jak jsem jakoby dobře hmatal, tak oni mě povyšovali. Ano. Jo, až jsem se jako stal, já jsem jako certifikovaný výrobce mentolek. Já umím zapnout stroj. Jo. Jo, takže to je taková moje kariéra záležní. Kterou jste si tam udělal, no ale pak jste se vrátil sem. A to už byla doba jako slevomatu. Slevomatu. No. Jak se to tak podle vás dneska, už to asi jste schopný posoudit líp, jak se to liší tyhle věci venku a tady? Myslím, dejme tomu v Anglii nebo kdekoliv jinde. A v Česku. No tak třeba Američan, on je mnohem víc ochotný si za to zaplatit. Jo. Ano. Zatímco Čech chce on by to chtěl rychle, levně, jo, a dovést zadarmo. A první jakost. No to bezesporu, to no. Jako jinou jakost my ani neznáme, podle mě. Tady, jo. Ale musí to být levný. Ale to je jako dobře. Já si myslím, že ten tlak na kvalitu toho podnikání je tady dobře. Vlastně je jako jo. Dobře, že nás to tlačí no, dopředu. Ale tak nakoupíte to zboží, to je vaše. No jasně. A teď to se kazí, že to jo? To se kazí. My to musíme prodat, to je... Ale jako já si myslím, že to je úplně stejný jako každý jiný obchod. No já vím, že jo, ale je to jako... o nervy ještě s tou dopravou a to si třeba myslím, že ty kurýrní služby celkově u nás zatím nejsou na tak dobrý úrovni, jak by mohly být. Třeba ty vaše, aspoň podle mý zkušenosti, fungují dobře. Ty fungují dobře, ale pořád to není dost dobře. Já jsem se tuhle rozčílil teďka před chvílí. Jo. Mně přišla SMS-ka
od jedné takové v úvozovkách jako faninky našich projektů, že kdybych si nehonil ego takhle v pořadech a na různých konferencích, tak bychom jí ten nákup mohli dodat dřív než za 2 hodiny. Jo? A jak tak, ona ví, že si tady dneska honíte ego? No tak to já se tak různě jako jo, hodím se, ego, jako jsem tím pověstný zřejmě, jo, jako, jo. Ale... Jak je pořád, tak vy si tam jdete honit ego, ne? Ale... Promiňte, ale ono, co se Geminio, ne? No tak jako, je o toho tam je, nebo že toho jo, je, no. Pohonit trošku, no. Ale tak jsem si jako zamyslel, jo, že prostě, jako... Až za 2 hodiny, jo, dovezem ten nákup. Až. Až za 2 hodiny, no. Prosím vás, četl jsem o vás takhle různě. To je zajímavý, protože já s tím mám taky svoji zkušenost, že jste arrogantní. No, to vidíte. No, tak honíme si ega, no. A aby si ho honíte ještě víc asi, protože... Mně můj lékař říkal, že je to zdravé. Honit si. No, pak si to vzadu ještě upřesníme, jako... Co je ego, ale pak je taky ego sum pastor bonus, taková latinská věta, to asi neznáte. Já jsem měl deskriptivní geometrii na gymnáziu, zase, tam to nebylo, takže tam jsme to neměli. No. Ale, tak druhá věc je, to myslím, že je jeden z problémů v Česku, to sebevědomí. Tady jako velmi často stačí, abyste byl mírně sebevědomější, než je místní pokleslá míra a jste v arogantech. A v egařích. Nejvíc jako. Já naprosto souhlasím, jo. Já myslím, že pokud člověk hnedka prostě neohne páteř a nesouhlasí... Pokorný, oni vždycky říkají. Pokora. Buď pokorný. Pokora, přesně tak. Já říkám, jo, a budu, až to bude potřeba. Ale já si myslím, že třeba jsem pokorný. Já taky, no. Jo? Jako víc než třeba jiní. Ne, tak já myslím, že pokoru vidím trošku jinak než oni. Oni myslí pokoru jako to, že budete krotkej k ním. Mm. Často. Ale tak proč myslíte, že to říkají, že jste arogant? Na mě tak nepůsobíte. Já nevím. No je to asi tím, že jsme oba egaři, no. Já mám občas názor. Jo, takhle. To se nenosí úplně. Jo. A taky ale takhle, jak stárnu. Tak ono tak se to mění. Už si sedáte, jo? Já si tak jako sedám, jo. Jako... Dřív to bylo víc. Jo. Oni vám to časem taky odpustí, protože si na vás zvyknou. Jo. To se asi děje teda. Že jo. No, ale já si jinak nemyslím, že bych byl jako taky, nějak přehnaně. Vy jste vydělal dost peněz, ono se to pak taky mění. Oni některý začnou být takový zdvořilejší. To zdání klame. Jo. Já jsem vydělal nějaký peníze, ale teď jsem je dal do toho rohlíku. Mm. Takže já zase žádný nemám. Jako. To jste tady neměl říkat. Takže já doufám. To vám spadlo ego teďko, ne? Trochu. Ale já třeba doufám, že budete objednávat zase ještě trochu víc. Já na vás budu vždycky myslet, když si budu doma honit ego a objednávat u vás. Tak si řeknu, ať si Tomáš taky pohoní, no. No ne, ale tak to sebevědomí je důležitý. A co si o tom myslíte vy, jako člověk, který vlastně dneska řídí takovýhle projekt? Už přece od malička my máme zakázáno vyčnívat. Už jako ve škole, já jsem vyčníval, tak mě posadili do zadní lavice. Do zadní, já byl v první naopak. Takhle jako šprt, jo? Ne, tak v první je na vás vidět líp než poslední, tam jsem byl předtím. Jste byl jako... Bčko ještě, já byl hned takhle u stolu. Já jsem byl, mě jako... A bych mohl dělat tohle. Mě jako... Vzadu byli, když na ně rezignovali. To jsem byl já. Jo, tam žili vzadu jako drogová taková galerie. No ale my vepředu, my dostávali ty rány, že jo? Já jsem jednou jako byl požádán svojí profesorkou, nebudu říkat na co, že to by bylo hned jasný, kdo to je, kdybych třeba na ty hodiny nechodil, že mi dá trojku na vysvědčení. Business, jo tohle, no. Jo, že to se mnou chtěla vyměnit, že jsem byl jako, no. Jak se to řekne, nepřizpůsobivej. Nepřizpůsobivej jsem byl v těch hodinách. A co jste tam dělal? Jsem si honil ego. Ale oni vám to kolegové vytýkají, tak musíte se tím zamyslet, i to necháte, člověče. Ale já mám teďka jako pěknou kancelář v rohu, zase vzadu, tak... Prosím vás, vy jste měli tu aféru s tím jídlem za 100, pamatujete to? No... Nebo 100 slevu, nebo jak to bylo? Já to bylo? Vytahovat tady... No vytáhnem to! Špinavý prádlo.
Ne, co to bylo? Vy jste dávali slevu, no, a my to zneužívali studenti, nebo co? Přesně tak, no. A jak to bylo? Vy jste dali na první objednávku? Ne, my jsme dali, já už to moc nepamatuju, ale, já jsem to vytěsnil, ale... Tak to asi vytáhněte, jste to vytěsnil. No, prostě jsme dávali lidem, jako, aby si vyzkoušeli službu Dáme jídlo, no, na které vy jste teda závislí, jak jste řekl. No zase ne, já to říkal ze zdvořilosti. Jsi taky pochopit britskou zdvořilost. Já jsem jako koukal, ale do té historie. Já byste se tam na mě mrkal. Těstovinky, no, pěkně. Hele. Já až budu chtít vědět, co jsem žral, tak vám zavolám. No jasně. Tomáši, jak vypadá ten minulej týden? Honzo, ubral bych. Vy máte to sedavý povolání. Co? Ubral bych? Já žeru jenom zdraví, hele. No, jasně. Tohle ale je hnusný, ale. To jsem si nikdy neuvědomil nevýhodu těch aplikací. Jsem se koukal minulej týden, jste se ládoval těma kolínkama, člověče. To je hrozná věc. No, vy jste mohl časem zneužívat ještě, že byste řekl, já vám dám informace, co žere vaše paní přes týden. No. Za poplatek 50 korun. Kde to žere? Kde to žere? S kým to žere? To jste ještě nežral, tohle, co já vám řekl. Oni jsou jako i jiný služby, které by to určitě mohli zneužít víc, jako no. No. Přece jenom ty potraviny jsou takový nekonfliktní často. No to je pravda, no. A o čem jsme tam mluvili, jak jste mi řekl, že víte, co žeru, tak jsem úplně rozhodl. Jak jsme to vytěsnili? Jo, tohle, tu stovku. To je jediný, co si pamatuju. No ne, tak dávali jsme jídlo jako zadarmo v podstatě 100 korun. No, za první objednávku. Za první objednávku, no. No. Ale že jo, bylo to samozřejmě, tam se muselo potvrdit nějak telefonní číslo a to. A ověřit, nějaký, že to... Nějaký studenti nám tam našli dírku. V softwaru. V softwaru, no. Tak se najedli. Zadarmo hodně. Jo. Hodně studentů. Hodně, no. A vy jste byli takový trošku rozčertěný z toho, co? Já jsem byl mladý. Jo. No. To je předloni nebo kdy, ne? Tak 3 roky to jsou. 3 roky, no. No, tak byl jsem jako rozčertěný, ale tak jako nás to stálo hodně peněz a jako je to zbytečný přece, krásce nemá. Prosím vás, první věc, co jste dělal v Británii, byl nějaký systém pro dealery aut, ne? To bylo až potom, když už jsem jako od těch mentolek povýšil jako do IT. No takže, a co to bylo za systém? No to bylo, že když... To jsou ty dřevní doby, to už někteří z vás ani nepamatují, jo? Ale v Británii, když jste chtěli auto si koupit, tak jste šli do toho, k tomu dealerovi, řekli jste, hele, mně se tady líbí tato oktávka, ale nemám na ní cash, jo? Tak sežení mi úvěr, dealere. Jo? Dneska je to hodně na tom člověku, ten si jde schánět půjčku, ale tam tu funkci plní dealer. Ano. No a on vzal jako formulář, ten jste mu vyplnili a on fax. Požádal. Fax? Jo, faxem. Jo, faxem zafaxoval do jedné banky. Ano. Banka chroustala 2 dny, schvalovala, neschvalovala. Přišlo faxem, zamítnuto. A znovu. A na 5. banka vás schválila, tak on vám zavolal po 14 dnech, přijďte si pro auto, mám úvěr. Mm-hmm. No a my jsme to celý dostali na internet, online, jo. Takže vlastně během minuty byste si mohl odjet s autem. Jo, prosím vás, a jak to vidíte s bankama? A to vidím s nima černě, právě kvůli internetu. To kvůli internetu ani ne, to oni ho mají taky, jsem slyšel. Ne, to, že ho mají, to jo. Jo. Ale že si to začínají lidi půjčovat sami, že? Já si myslím, že banky mají 2 nevýhody. Jedna je velmi zastaralý systémy, které budou těžko ohýbat, řekněme, na nový způsoby půjčování peněz a plateb. No a ta druhá je prostě obrovská struktura, prostě strašně moc lidí. Jo. No a ti lidi půjčují sami. Lidi si půjčují sami, nepotřebujete banku k tomu, abyste dostal dobrý kurz na platební kartě. Dneska už ani nepotřebujete kolikrát tu platební kartu, že jo, ten fyzický plast a zaplatíte. No, teď už se to proměňuje tady. Tak ještě chvíli a máte jako auta, že jo, taky nikdo jako nevěřil, že se to změní, že to prostě bude jinak, když už to tady je 100 let. Ale já myslím, že ta doba nás čeká. Já třeba už teďka ani nedržím volant, když řídím. Ne? Já mám autopilota v autě. Jo, takhle, já myslím, že vás to přestalo bavit jenom. No mě to přestalo bavit, tak mám autopilota, no. A jakýho? No,
jako software. Dobře, ale to máte daný jako přidaný do normálního. Ne. Tesla. To já obdivuju to. Je to tichý, jezdí to prostě na elektřinu a nemusíte to řídit. Jo, já jsem, tuhle jsem vám jel jako do Tábora, těch 100 kilometrů jsem 97, jsem třeba neřídil, nedržel volant. Tohle to mě ohromně rajcuje, to auto, že jede samo, i když si myslím, že pro spoustu lidí to bude katastrofa. Já myslím, že časem, až všechny auta budou jezdit sama, tak vlastně zmizí nehody. To asi jo. Protože dneska vlastně největší riziko na silnici je jako ten lidský faktor. Když mu tam dodáte nějaký virus do řízení a on mu přestane brát zatáčky. Ale tohle já věřím, že bude prostě ošetřený, nebo je ošetřený. Teď dneska už ty auta, to auto je pořád online. Jo? A prostě... Kde teď je? Jako můžete se mrknout? Oni, prosím? Můžete se mrknout, kde teď je? To já můžu, no. No, pojďte se podívat. To já jako vím, kde je. Zas třeba na všechno ty technologie. Tam je, pojďte se podívat, jestli tam je. To ono by mi to hlásilo. Jo, a třeba je to právě odštípnutý, tady není signál. Já jsem si i vypnul telefon z úcty, právě takhle, jak jste říkal na začátku. Jo. Já to říkám, my děláme auto zároveň v tu dobu, víte? Tomáš Čupr.